Pořádně to napumpuj! Je, to je rozbitý. Není to rozbitý? Nevím, ale taje to. Možná to je to, co máme dělat, že to taje. Že to roztaje, že to přiložíme a ono to roztaje a... nás to vysvobodí, je to možný. Oh, ono to... ono to vytvořilo jenom průchod, aha. Ne, ta sada. Počkej, ta sada opravá renská. Je, tu si vezmu. Já myslím, že my projedeme nějak, jak jsem tady čekal. A ono ne, ono to vytváří jenom průchod. OK. Tu sadu si ale vezmu, s dovolením. Děkuji. Tak. Třeba budu potřebovat. Ono to roztopilo. Tak, to je ono. Nechcete vidět, jak dlouho jsem tady čekal. OK. Tak. Je. Počkej. A nahoru to nejde. My budeme hopsat. A je. Hop. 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 Hopsa hejsa do brandejsa. Ha. Další palivo. Ha. Další dvě paliva. Tři paliva. A! Je pod vodou. Pod vodou nic není. Naše loď! Yes! Naše krásná rozbitá lodička. Fakt. Je to rozbitý? Ano, je to všechno rozbitý. Všechno je to rozbitý. Všechno to oprav. Všechno to musíme opravit. Jo, všechno. To je taky rozbitý? To není rozbitý. Tohle je rozbitý? Tohle je rozbitý. Co ti to udělali? Running a tight ship? Jsem to opravil. Ještě to je rozbitý. Achievement. Nebo ne? Nebo to vypadá, že je rozbitý, ale možná to není rozbitý. Co tohle? To je taky opraveno. OK. Ale. Jak se odsaď dostaneme? Dobrá. Počkej, prvé tohle, zpátky, tak. To za prvý, za druhý, tohle, sem, tak. Pojďme pro to palivo. To si vezmeme. To tady nenechám. No dole v podpalu by to tam pěkně spřázelo to palivo, tak nevím, jestli to tam... si náhodou to, co teďka vypadalo, není moje. Ne, ne, to vypadá to ne. Vypadá, že všechno je na hácích. Tak, a co teď uděláme? Teď asi na... já jsem dal palivo, co jsem úplně nechtěl asi. Ježíš, tam je opravárenská sada. Oh no. OK. Oh yes. Další, že bychom vzali? To je tam pro jistotu, kdybych já zase tuhle ztratil. To je jasný, ale... vezmem si. Proč ne? Sice už jich mám tolik, že nevím, co s ním má, ale... a ještě tam něco bliká, ale to už je daleko na to dlabu už. Na to už dlabu. A startujeme. Já možná musím mít zamáčknout ten modul tam nahoře. Ne? Ne, nemusím, OK. Počkej, plachtu potřebujeme, plachtu? Možná potřebujeme i plachtu. Nebo možná nepotřebujeme plachtu. Ono se něco dělá rychle dovnitř. Musíme jenom vydržet. No
to vypadalo, že to je rozbitý, ale asi není. OK, dobrý. Reunited achievement, free the vessel from the ice. OK. A můžeme teda pokračovat? Juhu, vpřed! Nebo nemůžeme? Jo, musím zamáčknout tohle. A, ah, tak, teď můžeme. A, ah, yes! Yes! Lachtu, styčte, stožár nahoru. Styčte stožár. Uí, připojte plachtu. A na prout. A frčíme dál. To bylo teda napínavý. Málem jsem se neschledal se svou lodičkou. Počkej, jak fouká ten vítr, takhle. A za chvilku nám dojde palivo asi, ale to je dobrý. A nebo tam přidáme, ať jsme rychlejc na místě. Napumpuj to tam, jedeme! Tak. Blup. Blup. Vítr se nám zase stočil, drobátko. Nevadí. O, jsou nějaký skaliska ledový. Nebo vodopády? To jsou vodopády, to jsou možná vodopády. To se to hejbe, ale to může být takový ten vítr, jak fouká a žene ten poprašek toho sněhu, že jo, po tom sněhu. Nevím. Ale možná to spíš vypadá jako vodopád. Tady ve hře asi. Co se tady děje, co se tady děje? OK, radši to stáhneme, ty plachty. A necháme to na... Už jsme dorazili k bojce. Bojka je tu, pozor. Brzdi, zastav se. Ne. No, tady no, tak jsme ji projeli, OK, nevadí. Je dole něco? Oh boy. Už all the boys out of the way. Všechny bojky už jsme pro to. Už jsme pustili. OK, dole je určitě zase nějaký ten. Nějaká bedna, tak ji vyzvedneme. Dáme bum dolů. Tak. A to necháme jenom takhle. Ať to nejde úplně na dno. Tak, je to nahoře a je tam. Ano, přesně, jedno palivo. To se vyplatí. Paráda. Tak ho tam rovnou přiložíme. Nastartujeme a vyrazíme. Ježišmarja, musíme zařadit. Zařaďte rychlost! Před! Nevím, jestli teďka má smysl dávat plachty, když jsme takhle nějak blízko nějakých jakýchsi vodopádů, či co to je. A stěny obrovský. OK. Brzdi. Brzdi, kámo. No tak musíme pod vodu asi zase. Up. Připojte hadici. A dolů. Ano. Hezky dolů. Ježiš, se to nějak kejve. Ta loď se nám nějak kejve. Je, mám flashbacky ze Subnautiky. Teď tam bude Leviathan někde. No, ne, pryč, jdeme pryč, radši tady zůstanu. Radši budu plout. Celý život. Brázdit moře. Už abych narazil na Leviathana i tady. Ten v Subnautice mi stačí. Pozor, brzdi, vole, jsme narazili asi na skálu, nebo co to je tam, to nejde vůbec vidět. Dopředu, mírně, lehce, v
vpřed. Vole, my nemáme tah už. Nepřeháděj to. Zastav se. Zastav se. Zastav se. Zastav se. Zastav se. Zpět. Lehce. Zpět. OK. To je normálně... Tohle vyžaduje opravdu jemnou práci švýcarského hodináře. Naprosto přesné ovládání všech prvků této ponorky. Stát! Ne! Stát! Ne! Sakra. Nastartuj to. Dělej! Nastartuj to. Přihoď. Přiložte polínko. A jdeme vpřed. Dolů už to nejde. Tak to musí jít dopředu. Nic tam nevidím. Naše světla stojí za prd. A hlavně můj monitor zapatlaný, ale... Musím to svést na světla. Myslím, že můžeme jít ještě drobátko jako níž. Pro jistotu. Ne jako, že bych drhl břichem o dno, ale... Jen tak jako lehoulince. Pro jistotu. Pro jistotu. Trošku zpomalíme a... Přiložíme. Nebo přiložíme. Dáme tam trošku víc tahu. To jdem zase dolů, nebo... Jo, to půjdem zase dolů. To půjdem zase dolů. Počkej, ten zadek ale se tam nevleze. Možná. Možná určitě. Trošičku dopředu. Stát, stát, stát. Trošičku dopředu. Stát, stát. Tak, dobrý. Dolů. Dolů. Plnou vodou dolů. Ježišmarja. To je bludiště. Ještě dolů. Hele, palivo. Proto jdu. Tak, dobrý. Pro palivo jdu, proč ne? Ježiš, paliváci, uhněte. Tak. Jedno palivo, dobrý palivo. Jsem se nažral písku. Tak. Jo, z toho nebudou dvě videa, z toho budou tři videa. Že tady proplítám fakt úzkýma chodbičkama, to je masakr. Počkej, musíme přidat. Nějak nám to chcípá. Přilož. Oh. Uloženo. Hra uložena. Kam jsme dopluli? Byli jsme. Stali jsme se skrz ty jeskyně. Počkej, to už je jako... Tady já si fakt nejsem jistý, jestli to je jako konec, nebo... Jo, jakože dál nemůžu, nebo... Je to vedle mě, nebo kde to je? Budeme to prozkoumat. Jestli tam narazím hlavou, tak dál nemůžu. Jo, tady rozhodně narazím hlavou. Takže nahoru? Asi nahoru. Zkusíme se podívat dolů, jestli dolů něco nejde. Au, dolů rozhodně něco jde. What the f... Dolů je to pořádná hloubka. Co tady máme udělat? No, přichytím to hákem a... Co? Vytáhneme? Možná, nebo dolů půjdeme, nebo zacouváme? To je otázka. Já zkusím prvně vytáhnout, jestli to něco udělá, a pak když tak zacouváme. Dolů je asi nesmysl, pak dává další smysl jet jako nahoru. Zkusím vytáhnout. A, jasně, to funguje, ok, dobrý. Easy. Cool, co jsme ale udělali? Co se nám podařilo tady vytvořit?
My jsme něco pustili a počkej, my půjdeme do toho? My zaparkujeme dovnitř? To vypadá, že zaparkujeme dovnitř, asi ne? To bude vyžadovat zcela naprosto přesnou operaci, precizní řízení, bezchybné ovládání všech prvků naší ponorky. Kdo to udělá, sakra? Dole něco je, ale tam se mi nechce jít, takže nastartujeme. Podoříme se. Lehoulince. Zcela jemně. Ne! Stůj. Tak, výborně. A mírně vpřed. Říkám mírně. Ne, to je moc. Brzdi! A, ono se nás to vzalo dovnitř. Nějaký autodukovací systém. A co to bude tohle? To je nějaký super výtah, nebo... Au, a my to musíme teďka zase nabít. Ok, chápu, chápu, chápu. Přilož. Nebo ne? Nebo nemusíme? Já myslím, že to musíme superchargenout. Já myslím, že to musíme superchargenout. Ano, jo, mi tam fouká, já tam něco nafukuju. To je... Wow, to je balon! Ne, ne, mi bude mít vzduchlo tu... OK. My máme vzducholoď už teďka. Nemusíme čekat na třetí epizodu. Na třetí díl. Aeronaut achievement. Nafoukni balón a leť přes vodopád. Něco takového jsem si představoval právě v té třetí hře, že bychom měli vzducholoď a letěli bychom. A oni si to vyflákali už tady, ty bláho. Otázka, co by mysleli do třetí hry teda. Jestli nějaká bude, ovšem. Jo, a my jsme teda tady nějaká pevnina. Tady pevnina nějaká je. OK. Oh no. Co teď? Co máme dělat? Co mám dělat? Co se děje? Jak to funguje? Takhle to funguje? Takhle to asi nefunguje. To je blbost, že? Plachtu? To by dávalo smysl? To je jediné, co by dávalo smysl. Tyjo, co kdybych spadl dolů? To by nebylo dobrý asi, ne? Tak a letíme někam, my letíme. My normálně letíme. A my klesáme. Je to správně? Že klesáme? Potřebuju tu plachtu vůbec? Možná ji nepotřebuju. Možná to je jenom... Asi ji nepotřebuju. To bylo zbytečné, ale vypadá to cool. What? What? Se to rozpadá. Oh no. Ah! Blup.
To ti teda pěkně děkuju, to bylo teda přistání, ale... Uloženo. A je tady země. Už není vše pod vodou. Vše není pod vodou. Jsou tu skály. Je tu hlína. Tak ten vítr teda, ten, hele, buď foukej dopředu, nebo foukej doprava, ale foukej furt jedním směrem. Kdo má furt tady štelovat ty plachty? No tak to jsou věci teda. To jsou teda věci, to jsme doletěli. Znesli jsme se. Jsme tady, jsme na pevnině, u skal, u hor, ale kde? Kde to jsme? Je to konec naší cesty? Doplavili jsme se na souš? Budou z nás suchozemský krysy? Jsem král světa! Hej, vítr. Neštvi mě, vítr. Tady je v podstatě nejlepší výhled. Co tady povaluje nějaký bordel po hladině, tak to většinou značí, že se někam blížíme. Že nastane nějaký, ano, save game. Brzdí, kámo, brzdí, kámo, brzdí, kámo. Ty jo, hladký přistání. Žebřík. Velký žebřík. Tady bydlí obři. Co to je? Jaká konstrukce. Plná žebříků. A paliva. Aha, máme palivo. Možná budeme potřebovat, nechám ho tady. Nebo si ho vezmu sebou? Vezmu si ho sebou. Okay. Ne, tam se asi nedává. Okay. To je balón. To je nějaký nákres balónu. Zdá se. Pták. Čáp. Či volavka. Nevím. Jedno z toho. A to je, nebo to je maják? Kam s tím palivem? Ne. OK. Tak jo, máme tady spoustu tlačítek. Tady máme tlačítko, který můžu zmáčknout, ale nic se neděje. Takže půjdeme dolů. A tohle vypadá jako plošina. Na tu plošinu dáme tohle a tohle zmáčkneme. A ono to vezme. Sežere to a přemění to na energii. Jaha! Výborně. Máme energii. A teď půjdeme sem. Zde. Stiskneme tlačítko. Ale nic se neděje. Au. Tak tam dáme ještě tu druhou bednu. Třeba potřebujeme plnou energii. Ano, vypadá to, že možná to je ono. Tak, teď to zmáčkneme znova. A teď to půjde. Yes! To je jaký jádro. Rychle nahoru. Jsem rychlejší. Tak a můžu jít dovnitř a mám páky a s pákama... Páky zatáhnu, přetáhnu na druhou stranu. Už se stalo? Aha, aha, aha. Balon, jeden, druhý, třetí. Tam je oheň! Tam je oheň! Buď to má někdo táboráka, opíkáš pekáčky, nebo tam hoří něco, loď. A co se stalo?
Vypustili jsme něco? Jaké balónky? Ptačísko, co ty tam stojíš? Jo, aha, dobrá. Já jsem se obrátil. Je v pořádku? A počkej, tohle, to jsem ještě nezmáčkl, tak tohle zmáčknu. Familiar sound, povědomý zvuk. Co se děje? Co to je? Moje loď proplouvá. Oh. OK. Wee. Co to je familiar sound? Sound the lighthouse horn. OK. Pustili jsme. Pustili jsme to, pustili jsme roh majáku. A počkej, a teď plujeme ale na druhou stranu. To je divný. Já jsem si říkal, že ještě v tom třetím díle by bylo zajímavý, kdyby si hráli jako s perspektivou, jakoby se směrem, ne? Že vás můžou různě třeba o 90 stupňů otáčet a tak dále. To bude divný. To bude divný. To je divný! To je fakt divný. Uloženo. Jedeme dál, frčíme. Že já nevidím na ten ukazatel větru. A tady ta hudba hraje. Tady ta hudba hraje v těch chvílích, kdy plujete a nic se neděje, tak tady hraje. V té první polovině hry bylo ticho. Další uložení. Oh, co se bude dít? Je, já už nemůžu se hejbat. Pozor. Oh, co se děje? Oh, co to je? Kdo to je? Co to je? Molo. Oh, loď. To je z té jedničky. Tady jsme skončili v jedničce. Arrival. Achievement. Tipic. Tipero sombrero. Fakt, že jo, ta jednička totiž skončila tak divně, že jsme dorazili tím naším vláčkem, nebo co to bylo, tím strojem na pobřeží. Vyšli jsme nahoru a konec. Bleh. Říkám, co? What the fuck? Co to je? A byl tam zvuk toho majáku, toho rohu, jak jsme teďka zahoukali v té jedničce. Takže se to vlastně odehrávalo ve stejný čas. A to je to naše vozítko. Ty bláho, dobře. Červený a modrý. To je pecka. No, tak to bylo krásný. Je. Thank you for playing. No nemáte zač? No krásná to hra. Ty tam vyleze do té lodě. Ty lodi a bude tam, budou spolu poplujou někam. Don Šmokr. Goran Saric. Saric, Saric, Saric. Lipstern. Fabio Baumgartner. Martina Hugentobler, Michael Müller, Tim Bürge, Teodora Dimova, Isabel Resch, Harry Alisavakis,
No tak to je pecka tady, jak se takhle spojilo, tyjo, to jsem nečekal. Já jsem právě si říkal, jak to skončí, tyjo, jestli to skončí stejně jako ta jednička, že najednou s někam dojedeme a pff, konec. Joel Schoch. Jo, jestli to bude nějakým způsobem, já nevím, provázaný, nebo... Andia Sarič, asi? Goga Matič? Nikola Matič? Boris Matič? Co celá rodina, tyjo. Lucia Hugentobler? No to je asi poděkování rodině možná. Že jste trpěli naše přesčasy a... Dobře, to byla Daffy Dimová, Pavel Dimov a tam byla Teodora Dimová. To bude asi jako rodina. Přátelé. Tyjo, tak to je krásný, no. Published by Frontier Developments, jo. No. Tak jo. Far, Changing Tides. Já upřímně si jako moc nepamatuju už tu jedničku, jak to bylo. Vím, že jsme jezdili jako po povrchu, vím, že občas jsme se jako přesouvali, mám nějaký pocit, nebyly tam nějaký výtahy, kterýma jsme se přesouvali tam nahoru a dolů. Myslím si, že to ovládání toho vozítka bylo taky hektičtější v tom smyslu, že byl náročnější jako na... Že se furt něco hořelo, furt se muselo něco hasit a přidá, jo, a že to bylo taky jako trošku chaotičtější. Tady ta ovládání bylo taky víc pohodový, nic moc se nemuselo, žádný stresy tam nebyly. Rozhodně ta dvojka asi nabídla lepší nebo propracovanější nějaký ten průchod ve smyslu toho, že plujete a teď máte jeden pohon, druhý pohon, teď najdou, jdete pod vodu, vás to hodí, že jo. A máte z toho ponorku, proplouváte, odhalujete různý páčky a přepínadla, tlačítka, narážíte na konstrukce, kde musíte všechno jako spustit a zapnout a přesunout a něco s tím udělat. Logické hádanky nebyly nějak těžký, že jo. To není smysl té hry ani, takže jako to je v pohodě, tam problém nevidím. Svět hezký, design pěkný, audio, jako efekty, pohoda. Hudba, jak jsem říkal v průběhu hraní, tak místy chyběla, mi přijde, že až teďka v té poslední třetině, nebo půlce možná, spíš třetině, byla hodně přítomná v těch herně hluchých místech, kdy toho nemáte moc na práci a jenom tam tak stojíte a kocháte se a plujete, plavíte se a hraje do toho hudba hezká, tak to je fajn, to jsem čekal ze začátku a tam to tolik nebylo. Takže to byla jediná taková asi jako větší výtka možná, nevím, tady není moc co vytýkat tyhle hry. Znovu hratelnost asi jenom z hlediska dokončení nějakých achievementů, já mám nějaký pocit, že se tam rozhodně jsem minul kitku na začátku, že jo, to je smůla a pak něco tam, nějaký skrytý achievementy jsem asi určitě minul, uvidíme kolik jsem jich minul, pravděpodobně hodně a co můžu podívat možná teďka, jestli to nepřeruším ty titulky, dobrý. No, chybí mi 12 achievementů, no, takže to jsem minul hodně achievementů, ty bláho. 4 skrytý mi chybí a pak mi chybí ta kytka, chybí mi... Že abych se... Jo, stůj na přídi v plné rychlosti, tak to bych musel možná udělat tu maximální rychlost a ještě mít plachtu možná, nevím. Ježišmarja, naviguj v těch podmorských jeskyních blízko vodopádu, aniž bych do něčeho narazil. No tak já jsem tam narazil hned na začátku do něčeho. No tak to je skvělý, tak to se mi nepovedlo. Dokončí cestu za méně než 210 minut. OK, tak to by možná nahrávalo nějakýmu znovu jako hrání. Spal poslední předmět na palubě, tak s tím se fakt jako úplně problém... Tam nebyl vůbec problém s palivem, že by mi docházelo nebo něco. Takže to bych musel aktivně se o to snažit. Spal 100 paliva. No. Škoda, že tady není ukazatel, kolik jsem už spálil.
spal kitku, jasně, jsme furt u té kitky, a získej všechny achievementy, no, to mi chybí 4 skrytý, tak to nevím, co to je. OK, takže jakoby znovu hratelnost v rámci achievementu tady nějaká je, ale v rámci příběhu asi úplně nevím nic. Jako nemám pocit, že by mi něco chybělo, že bych o něco přišel, že bych něco nedodělal, jo. Samozřejmě ty skrytý achievementy, to je taková jako, co tam asi je, co jsem asi minul, nebo tohle, ale to je asi tak všechno. Z hlediska příběhu, no, to je otázka, je tu furt taková ta neznámá, ať už z první nebo z téhle druhé hry, kdy jako nevíme úplně, kde jsme, co je to za svět. Asi to je nějaký fantasy svět, no, fantaskní svět, jako vymyšlený svět, který není, není to země. A co se stalo? Jo, co se stalo, proč je zaplavený, zničený, kde jsou všichni a tak dále. To jako ta hra ani jedna na to odpověď upřímně asi jako, nebo úplně jako nedává. Nebo nevím, jestli v prvním, myslím, že v prvním nic moc nebylo. Tady jestli nějaký ty skrytý achievementy nabídly nějaký poodhalení něčeho, ale jo, jako naráželi jsme na nějaký konstrukce a stavby a obrazy a sochy a podobně, ale to spíš než jako vysvětlení příběhu, to jenom dávalo víc a víc tajemství a otazníků. Takže to tady chybí asi nějakým způsobem, otázka samozřejmě ten příběh. Jako nemusí jít o příběh jako takový, může jít jenom o samotný prožitek, že jo. Abychom měli plný zážitek z té hry, tak nemusíme mít od A do Z vysvětleno všechno. Ale prostě tak to je. A tak to přijmeme a prožíváme ten průchod tou hrou. Takže to jako ne, otázka je, jestli to třeba ve třetím díle nebudou chtít nějakým způsobem uzavřít a vysvětlit. To by bylo zajímavý možná. I když nevím, jak by to vysvětlovali, protože tady není, ta hra nemá žádný jako komunikační prvek ve stylu, že by vám fakt vyloženě něco řekla, napsala. Jo, tady veškerá komunikace se děje pomocí nějakého vizuálních mechanik a zvuků. Takže žádný jako, že byste tam měli text někde napsaný z ničeho nic, který by vám řekl na A4, a toto je příběh této hry a tohoto světa těchto lidí. To by bylo hodně trapný. Takže to nevím, jak by tady chtěli zakomponovat do toho. Vizuálně nějak asi třeba samozřejmě to jde pomocí flashbacku vždycky udělat nějakým způsobem, že to jako uvidíte, co se dělo z hlediska vzpomínek. Může být prequel ta hra, může být jako předtím, že jo, před tou samotnou zkázou a katastrofou. Můžete být jedním z těch přeživších, který dokázali přežít ten moment. A jak to dokázali, tak dále. Ne, to by tam šlo. Těch možností mají spousta. Samozřejmě vzducholoď. Držím palce vzducholodi na příští epizody. To by bylo fajn. A jo, s Far Changing Tides je to všechno. Dobrá hra. Nevím úplně upřímně, jak moc pro ty, kteří na to koukali, jenom jako koukali a teďka by se jako rozhodovali, jestli si ji koupit a hrát. Tam asi jako není moc. Už co. Jo, jsou hry, na který kouknete a pak si je zahrajete taky. Jsou hry, na který kouknete a už nemáte smysl, už nemáte důvod je hrát, protože všech, co je zajímavé na té hře, jste viděli. A to samotné hraní té hry není tak jako naplňující jako tento koukání se na ní. Takže to je otázka. Myslím, že je to součástí PC Game Passu na Microsoftu, ten Xbox PC Game Pass, tak pokud máte přeplatný tam, tak si to můžete vyzkoušet klidně v rámci tohohle. A jinak to stojí, myslím, že 20 euro, takže nevím. Za mě ale rozhodně dobrý. Paráda. Je to fajn hra. Je to fajn hra. Fajn série. Uvidíme, jestli bude třetí díl. A budu se na ní těšit. A jestli budu dál točit videa za těch x let, až to vyjde, tak rozhodně zahrajeme.
Pro dnešek a z této série je to ale všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali celou sérii. Nejenom toto video, ale celou sérii Far Changing Tides. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.